Já vás naučím. Česká televize uvádí britský animovaný seriál Mapsek. Radím, to všechno zná Matýsek. Velbloud se povedl, hotový byl hned. Dva hrby a krk, mám to než by smrk. To nakreslil Matýsek. Já budu moc rád, když si budem hrát. Jsem přece váš kamarád. To je náš známý, to je náš známý kreslíř. Matýsku, nakresli mi chobotnici. Ahoj, Matýsku, a já jo. Ahoj, děti. Hledáme s Jájou ulity a škrdla. Jiu, to je ale nádherná, vidíte? Chytej, Matýsku. Počkej. Ach ne, spadla do vody. To nic, Jájo, já ji vylovím. Už ji máš? Always. Hned to bude lepší. Děkuji ti, Jájo. Není zač, tu krásnou ulitu už nenajdeme. Já vím o někom, kdo nám ji vyloví, Jájo. Hned jsem tu. Počkej. Lala. Hrozně se tady bojím. Jsem tu sama. Tada. Teď nakreslím chobotnici. Když kreslíte chobotnici, uděláte nejdřív takovou velikou žárovku. Tohle nevypadá jako hlava. A co oči? Kde je má? Tady dole, dva kroužky s tečkou. A nahoře nakreslím dvě čárky. Takhle. Ale Matýsku, jak nám chobotnice může vylovit ztracenou ulitu? Pomocí svých chapadel. Pomocí čeho? Svých chapadel. Má je místo rukou. A má jich spoustu. Nakreslím čáru jako vlnku a takhle se vrátím zpátky. Teď ty. Ano. Dlouhá čára jako vlnka, pak se vrátit zpátky. A je to. Už je chobotnice hotová. Skoro. Ještě pusu. A je to všechno. Teď už ji jen vybarvit. Kamarádi, jmenuji se Eda. Ahoj, Edo. Teda, Matýsku, ta chobotnice ale vypadá legračně, viď? Naopak, jsem velmi vážná. Věřte mi, jsem veliká kouzelnice Eda. Sledujte tohle. Hop, a hop, a hopla, a hop, a hop, a hop. Teď to zkusím já. Slétni, kamínku, hop! Nefunguje to. Na to bys musela být hodně zdatná kouzelnice. Kouzelnice, která dokáže například tohle. Páni! Je to moc dobrá kouzelnice. Ale já zapomněla na svoji ulitu, Matýsku. V tom případě nám zbývá jediné. Když kreslíte chobotnici, uděláte nejprve velikou žárovku. Pak dva kroužky jako oči s malou tečkou uprostřed a nad nimi dvě čárky. A pak nakreslíte chapadla. Čáru jako vlnku a zase se vrátíte zpátky. A stejně uděláte i ostatní chapadla. Když je máte hotová, nakreslíte malou čárku jako pusu. A vybarvíte si ji, jak chcete. Ahoj, kamarádi. Já jsem Karolína. Nazdar, Karolíno. Poslyš,
Mohla bys mi přičarovat moji ulicu? Myslíš tím, jestli bys ji nevylovila? Spadla nám sem. Samozřejmě. Viděl jsi, jak se jí zvrkla hlava? Je to také velká kouzelnice. Ale ne, já nejsem žádná kouzelnice. Každá chobotnice se protáhne dírkou velikosti očka. A co ta ulita? To je snad kouzlo, nebo ne? Ne. To jsem udělala díky svým přísavkám. Jsou to malé kroužky, které lepí. Takhle. Děkuji ti, Karolíno. Ale ta černá voda, kterou udělala Eda, to bylo určitě kouzlo. Ne, ne, to je něco jako inkous. Všechny chobotnice se tím tak chrání proti útokům dravců. Já si nemyslím, že Eda byla kouzelnice. Spíš to byla šprýmařka. Máš dobrý odhad. Pokud si chcete nakreslit chobotnici, tak směle do toho. Naschledanou. Naschledanou, Magísku a Jájo.